Hele, mám nějaký lístky na benzín navíc, máte zájem? Jasně, že mám zájem. Fajn, tady jsou, prosím, peníze. Jasně, tady to je. Díky, kámo, a zapomeň, že jsi někdy viděl. Hele, nemáte zájem odkoupit nějaký lístky na benzín? Jasně. Se to nesmí nikdo dozvědět, jasný? Pohodě, když to nikomu neřeknete. Jasně, tak jsem s tím. Hele, nechcete koupit nějaký lístky na benzín? Jasně. Kde jste je sehnal? I když já to radši ani nechci vědět. Chytrej chlán. Tak jo, pěkný benzín. Jo, tak. Doufám, že z toho nebude nějaký průsek. Nebude, když o tom budete držet ruku. Hele, nemáte zájem odkoupit nějaký lístky na benzín? Jasně, jen se to nesmí nikdo dozvědět, jasný? Pohodě, když to nikomu neřeknete. Jasně, tak jsem s tím. Hele, mám navíc nějaký lístky na benzín, jestli je chcete, můžete je mít za lacino. Jo, jasně, to beru. Fajn, tady jsou a nikomu ani muk, jasný? Pochopitelně, bude to naše malý tajemství. To by mělo být. Hele, mám nějaký lístky na benzín navíc, máte zájem? Jasně, že mám zájem. Fajn, tady jsou, prosím, peníze. Jasně, tady to je. Díky, kámo, a zapomeň, že jsi někdy viděl. Fajn, to byla poslední. Aspoň nějaký prachy jsem dostal. Měl bych se vrátit k Joe. You must have shown.